and if you think this sounds interesting i think you should definitely keep watching this video is that it Hej, tohle nejde říct, to, co říká ten Karol, to je šílený. Přátelé, co novýho, podíváme se na cenu, podíváme se na nějaký zprávy, podíváme se na Twitter, ale napřed bych chtěl začít nějakou technickou, píšete mi často kvůli tomu Revolutu, nechci si tomu už nějak moc vracet, tohle nemá být nějaký marketing, a vás spíš chci pomoct, že se někomu stalo, že z toho Revolutu neodešly peníze na Coinbase, Jo, sem tam se to stane, je to nějaký bug, obvykle, ale když půjdete do v Revolutu do řídícího panelu a dáte si účty, tak zjistíte, že, ty, že, se vám to jak kdyby vrátilo do eurového účtu. Jo? Sem tam se to stane, omlouvám se za to, je to prostě nějaký bug, můžete ty eura prostě zkusit poslat znovu. Obvykle pomůže ten účet toho Coinbase, co máte uložený na Revolutu, smazat, zadat ho tam znovu a zkusit to ještě jednou, obvykle to projde. Jo? Takže tak, co se týče ceny, podíváme se na to. No hele, nazval bych to současné období takovým jako bojem o dvoustovku. Jo? Samozřejmě tím myslím tím dvěst, ten 200 denní průměr. A vidíte, že se tam pořád plácáme. A co k tomu říct? Jakože tohle to... Tohle to se mně úplně nelíbí, protože to začíná formovat něco ve smyslu nějakého, hmm, bear flagu nebo bear penentu, tam by, hrozilo, tam by hrozilo to, že by to se teda propadlo níž. doufám, že ne. Na druhou stranu můžete se na to dívat i jinak. Někteří tady říkají, že je to jenom začátek toho obráceného bárta, že bychom teda mohli jít nahoru. Stejně tak někdo to už začíná překreslovat na jiný formace. Viděl jsem právě Karla z The Moon, že on už kreslí něco ve smyslu toho klesajícího penentu, něco takového, což, což, by byla bullish formace a mohli bychom jít nahoru. Někdo kreslí bull flag, a nějak, to myslím kreslí zase Sunny D, měl, na, měl naznačený něco jako takového. Hele, těžko říct, jo. A já, vzhledem k tomu, že nejsem analytik, tak tohle jsou fakt jako dohady. Já si myslím, že musíme počkat, až co přinesou další dny. Kdyby to mimochodem byl ten, ten bull pennant nebo, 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 bull flag, tak ty targety tady nahoru potom jsou klidně zase těch 14-15 tisíc. Jo, na tom se nic moc nemění, ale jak říkám, musíme počkat, co se stane teďka s tou dvoustovkou. Tady by bylo samozřejmě ideální, kdyby jsme se vrátili na dní, odrazili se a šli nahoru, to už jsem říkal mockrát. Jenom chci ještě říct, že Celá tahle ta struktura, celá tady ta formace připomíná to, co se dělo vlastně v roce 18. Jo, tady vidíte ten trouhelník, dip dolů a když se podíváte a srovnáte si ty dipy jako kdyby dolů, tak tady taky lidi strašili prostě hmm budeme prostě na 2,5 tisíce, budeme na 1800 a tak nízko, jak víme, už jsme prostě nikdy nešli, proto jsem dával ten příspěvek na Instagram, na Facebook, jestli 7200 je nový 2500 a myslel jsem to tak, jestli to není náhodou tak, že teďka všichni mluví o tom, že teda tady je nějaký sapod na 7200, už si tam všichni staví ordry a třeba se tam nikdy nepodíváme, proto jsem říkal, že je to nová 2500, protože tam ta cena nešla, jo, takže Mám pocit, nebo celý ten sentiment je hodně takový jako berýž teďka jako medvědí, což obvykle může být přesně opačně, protože ten trh má samozřejmě tendenci ze všema jako vydrbat, udělat něco jiného, takže uvidíme, ale skutečně jako dál se tomu věnovat nemá smysl, počkáme na následující dny. Určitě jste si všimli krásného clickbaitu v názvu Bitcoin na 90 tisíc a mě kamarád říkal, hele, když o tom mluvíš ve videu, tak to není clickbait, takže to tam klidně dávej. A jde o to, že německá banka, myslím, že je to Bayern LB, kde to je, kde to je... Ano, německá, německá banka Bayern LB zveřejnila takový report, ve kterém odhaduje cenu Bitcoinu, že by mohla jít v roce 2020 až na 90 tisíc. Hele, Vlastně se to slučuje s tím, co si třeba myslím já, že bychom se na takový úrovni klidně mohli jako podívat, já o tom mluvím dlouhodobě, takže prostě proč ne? Co mě na tom přijde jako nejzajímavější je, že to slyšíte od banky, že, to, že tuhle tu věc, že, že tahle ta věc se dostala do nějakého reportu nějaké německé banky. Zase, je potřeba to brát trochu s rezervou, protože bank v Německu je strašně moc, A myslím, že se na to včera díval Crypto daily, že jsou to stovky menších bank, oni to mají takový, řekněme, hodně decentralizovaný ten systém, ale vždycky ta banka spadá do nějaké větší skupiny A v tomhle případě, když si to otevřeme, to tady někde mám, když si otevřeme celý ten report, tak ta Bayern LB spadá do finance grupe a tady vidíte velmi nějaké povědomé logo, že je to, myslím, logo se. to znamená u nás stejná skupina jako Česká spořitelná. Je to tak? Když tak mě opravte v komentářích, ale myslím, že to tak je. Čili, co mě prostě přijde zajímavý, Bitcoin se dostává do jako regulérního reportu regulérní banky o tom, že je to nějaký jako asset, který oni tady ještě nazývají jako uh, super hard money. Jo, tady jsem to našel, je to v tom reportu. It becomes clear that Bitcoin has been conceived as ultra hard type of money. To znamená, banka normálně ve svém reportu přiznává, že uh, vlastně bitcoiny jsou jedny z, jako z nejtvrdších peněz, co jsme kdy měli, nebo co, co teda, pokud z toho budou peníze, tak to budou jedny z nejtvrdších peněz, co kdy budeme mít. Souhlasím, protože to není nafukovací, že jo? Prostě nemůžete do toho přifouknout další peníze, jak do Fiatu. A ten report vychází z něčeho, čemu se říká stock-to-flow ratio, znamená poměr, poměr zásoby a přítoku, můžeme tak nazvat to flow, to je jedno. Já, já, to vymyslím líp, až o tom budu dělat video. Určitě o stock to flow chci udělat úterní video. Teď mi to někdo nedávno posílal, jestli o tom taky nechci natočit. A fanoušek Honza, myslím. A jako jo, to má smysl určitě udělat, protože tento stock to flow ratio, ten poměr, je jeden z nejpřesnějších indikátorů, který máme, protože on je schopen říkat o ceně, jestli Bitcoin je nadhodnocený nebo podhodnocený asi v 95% jako případů. A když Abych o tom tady zbytečně nemluvila, nechal si něco na to úterní video. Tam jde prostě o to, kolik je zásoby toho, té dané komodity a kolik tam toho ročně přitíká. A oni tím samozřejmě, nebo zohledňuje to to, že příští rok v tom květnu dojde k tomu půlení. To znamená, že to flow se zmenší, dokonce spadne prostě na polovinu než je teďka. Jo? Ten přítok toho bitcoinu bude prostě poloviční. A to je prostě zásadní, protože když, když přijdete na nějakou první hodinu ekonomie, tak vám řeknou, co, nabídka poptávka. Určitě, jako v ekonomii 101 bude nabídka poptávka. A a nabídka se nám prostě zmenší příští rok. Prostě ti mindři za stejný peníze, které budou muset na zabezpečení sítě, budou dostávat jenom polovinu. A to může být fakt jako prostě katalyzátor pro takovéhle ceny. Těch 90 tisíc, co ta banka odhaduje, nebo jako je to jeden z jejich odhadů tady v tom dokumentu, těch 90 tisíc příštím roce není podle mě nic Jo, Samozřejmě tady ty projekce jsou vždycky jako, že já to tady řeknu a příští rok mi to omlátíte o hlavu, že Bitcoin je pořád na deseti, nebo že spadl na čtyři, jasně, ale já vám říkám, že to tak momentálně cítím prostě. A když se podíváte na ten čtyřletý cyklus Bitcoinu, tak jako... podívejte se. Hele, já jsem se dokonce vsadil se dvěma svýma kamarádama, že Bitcoin dosáhne hodnoty 100 000 dolarů, že se aspoň jednou dotkne 100 000 dolarů v roce 2020. A myslím si, že mám šanci to vyhrát. Jo? A pokud ne, tak prostě já se rád sázím, mám tu flašku klidně koupím. Jo? Jako prostě mě to jenom baví. Ale i když to tam nedosáhne a příští rok to skončí na 40, 50, tak já budu oko jako spokojený, ale hlavně, já i když to prohraju, tak to budeme vyhodnocovat a ti kamarádi si řeknou, OK, jako nestojí to 100, on nám říkal, že to bude stát 100, prohrál tu sázku, ale minulý rok to stálo prostě 10, 8, 9, 10, a teď to stojí 30, 40, 50, Jo, pro mě je to jak kdyby způsob, jak u těch kamarádů o to zbudí nějaký zájem, takže proto se rád sázím. No XRP, to jako sleduju nějakou dobu, tady to drama a docela mě to baví, nebo jako, hele, já prostě nechci jako nějak šířit FAT, kdo nevíte, co je FAT, to je jak kdyby fear, uncertainty, doubt, strach, nejistota, pochybnosti, to je něco, co má jak kdyby vyvolat negativní pocity u investorů, to úplně nechci u toho Ripple nebo XRP teda, ale jako to je, je bohužel jeden z důvodů, proč jsem do toho nainvestoval ani nebudu zvažovat investici, Protože prostě 60% těch tokenů má Ripple, ta společnost. Já se Ripplu budu, nebo Ripplu a XRP budu věnovat vlastně nějakým samostatným videu. Plánuju takovou sérii na altcoiny asi začátkem roku, dřív se tam zřejmě nedostanu. Ale prostě, já vím, že teďka možná nastoupí XRP, XRP Army do komentářů, začne mi říkat, že tomu nerozumím, a že říkám blbosti. OK, ale jako 60% tokenů XRP drží Ripple, jedna společnost. A oni v podstatě počítají s tím a vy to jako investoři musíte vědět, že oni budou uvolňovat ty tokeny na to, aby prostě získávali nějaký peníze, nějaký funding pro svoje další fungování. Takže svým způsobem jste si tak trochu koupili akcie jedné společnosti, která jich prostě drží 60% a teď se pár lidí prostě vzteká vždycky, když oni uvolní třeba miliardu XRP do toho trhu. No samozřejmě, že to na vás budou dampovat, protože toho mají prostě mraky a je to pro ně úplně jednoduchý způsob, jako jak si zajistit další peníze. A teď jsem viděl, vlastně měsíc zpátky se řešilo, že ta komunita by chtěla udělat možná hard fork a vznikla tam nějaká petice, a to přestanou dampovat na ten market. Jako jo, ale ale tak já nemám za stolik proti XRP nebo Ripple. Prostě to fakt může být jako řešení pro banky, proč ne? Já, to, já prostě uh, si myslím, že budoucnost je trošku jinde, než, než v tom, že bychom měli vytvářet jak kdyby spojení pro banky. Moc tomu jako kdyby nefandím, ale jako use case pro kri... Jako vlastně proč ne, jo? Ale jeden z těch důvodů, proč jsem do toho nikdy nedal žádný svoje peníze, je, že to prostě takhle silně centralizovaný. A mně se kdysi někdo smál, prostě, nebo tam říkal, no, to je, to je hrozná si myslet o tom, jako o Bitcoinu, že je decentralizovaný. No, jako možná jo, možná jsou tam nějaký velryby, který toho drží fakt jako moc, ale jako 60% žádná z nich nedrží. Jako to, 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 asi fakt ne, protože když se podíváte na rich list, tak zjistíte, že ty největší jako adresy patří stejně směrná, ty největší adresy patří prostě směnárnám. Takže jako tam není nikdo, kdo by měl 60% bitcoinu. Tam se prostě nestane, že by přišla velryba a hňá plato na ten market. Jo? Jako jo, sem tam se stane, že prostě nějaká připluje, Hodí tam 5000 bitcoinů, 10 000 bitcoinů, dobrý, ale to je pořád strašně maličké množství. Můžou pohnout s tím trhem? Můžou, rozhodně. Ale jako ty vole, když má Ripple prostě 60% a pořád to na vás háže, jako. Takhle. Uh, nemá, nemám žádný nemám XRP, uh, nebudu ho mít a. Teď kdybych ho měl jako investor, a, tak bych asi jak kdyby nedělal nic, jako je to jeden z nejhorších, je to jedna z nejhorších kryptoměn nebo, nebo a, aspoň někde by její performance cenová a, za letošek je jedna z nejhorších ze všech, jo, prostě je to jako, a teď si můžete říkat, je to příležitost k nákupu, nebo to bude ještě horší, nevím, jo, jako z mýho pohledu, kdybych teď držel XRP, jakože nedržím, tak bych asi jako nic nepřikupoval. A to nemáme žádná finanční rada, jenom vám říkám, co bych dělal. Já bych to prostě asi držel a čekal bych, že se to snad teda vrátí nahoru. Ale jako přece musíte sami vědět, že dobrý pocit z toho nemáte. Jakože když, když Ripple fakt každý měsíc přijde a hňátne tam prostě miliardu. A to není tak, že bych vám to jako přál nebo něco takového. Víte, že nejsem velký, velký, fanoušek XRP. Jenom prostě chci nějak říct, že to je ta nevýhoda tady těch centralizovaných věcí. Jo? Já mám taky třeba nakoupený EOS. Jo? Mám a lidi mi říkají, tak ty nemáš, máš, máš EOS, ten je silně centralizovaný, tam je těch 12 blok a tak dále. Jo, to je ale trošku jiný případ. A navíc já v toho, já, já EOSu mám v portfoliu, já nevím, 5-6%, je to úplně zanedbatelný. A mě někdo psal do komentářů, že drží v XRP třeba 55% portfolia a v Bitcoinu 40%. To pro mě jako, je trochu bláznoství, jo, promiňte, je, jako je to vaše rozhodnutí, samozřejmě, rozhodně, ale jako spolíhat na silně centralizovanou měnu, kde na vás prostě ta firma fakt háže ty tokeny každý měsíc a samozřejmě tady, to je právě ten problém se stock to flow, zrovna u tady tohoto, jo, oni to prostě to tam jako, to předtěžený všechno, Oni jsem tam jako ohlásili nějakou spolupráci Ripple, jako že, že koupili manigrem. Jo, a celá komunita, jo, koupili manigrem. Teď jste den předtím nevěděli, co to je Moneygram. Takže proč je to tak strašně bůliš zpráva? Oni vždycky uzavírají nějaký spolupráce s, nějaký, s nějakýma bankama, o kterých já jsem nikdy neslyšel. Jasně, můžou to být velké banky v Ázii, o, o kterých já prostě nemám přehled, ale jako za mě ten projekt zatím jako... Abych to nějak uzavřel. Kdyby se mě někdo ptal jestli si XRP má kupovat, tak mu řeknu, jak chceš, jako je to tvoje rozhodnutí klidně, ale asi ne takže toho nakoupím 60% a 40% Bitcoinu. Jo? Když už, tak opačně. 60% Bitcoinu a 40% XRP. To není žádný investiční doporučení, to je můj názor. Jo? Můj názor. Jestli vy jste fanoušci XRP, v pohodě. No tohle je taky zajímavá věc. Bitcoinový důl v plamenech v Číně zhořili těžební stroje za miliony dolarů. Údajně fakt jako velký průser, že tam zhořelo snad jako, já nevím, snad 5% všech strojů, někde jsem dokonce četl, to jako nevím, ale prej to byla jako velká miningová operace, která tam jako vyhořela, doporučuju celý tady ten článek na E15 si přečíst. Zajímavý na tom bylo, sešlo se to... o takhle, já jsem uh, seděl doma, myslím, jsem se díval nějak na ČT24 nebo na něco, tady jsem se díval na něco v televizi a píše mi kamoš, nebo píše mi, píše mi fanoušek, hele, nevíš, co je s bitcoinovou sítí? Já jsem říkal, co je bylo s bitcoinovou sítí? Nejsou nic s bitcoinovou sítí, to decentralizovaný, skvěle to funguje, a on říká, blok se neuzavřel dvě hodiny. A my víme, že blok by se měl uzavřít vlastně každý 10 minut v průměru. Ono to samozřejmě lítá, ono to tak osciluje kolem té desítky, že někdy je to 8, někdy je to pár vteřin, někdy je to 20 minut, ale dvě hodiny, dvě hodiny se neuzavřel blok, to není možný. Jsem se podíval na blockchain a fakt poslední blok uzavřený před dvěma hodinama, a hned k tomu přišla tady ta zpráva, že vyhořel bitcoinový důl. A tak jsem si říkal, souvisí to nebo nesouvisí to. ale já si myslím, že to byla spíš zhoda náhod, protože um, jasně, prostě něco někde vyhořelo, ale ta sítě je decentralizovaná v okamžiku, kdy prostě zhoří vám takhle jed, jeden, jeden důl, tak vlastně tu práci přebírají jiný, nebo prostě, že oni jenom hádají číslo, takže jestli ho v tom okamžiku zrovna tady tihletí uhodli, vyhořeli, mohlo se to tím trošku posunout. Ale jako v historii ta situace, kdy se blog nezavřel dvě hodiny, se už stala ta pravděpodobnost je hrozně malá, jo, to je asi 0,306, čili 6 tisícin, že je pravděpodobnost, že se blok uzavře jak kdyby přes dvě hodiny. Stalo se to, ale jestli to souviselo s tím, že zrovna vyhořel jako důl Bitcoinový, nebo bitcoinová farma, já si myslím, že to byla spíš jako zhoda náhod, jo, to, mm, jo, tady to je. Blok 597 byl vytěžen za 119 minut až po svým rodiči, jak kdyby, což se stalo jenom 10 krát v bitcoinové historii na poslední roce 2014 a tady máte tu pravděpodobnost. Jo? Fakt jako maličká šance, že se taková věc stane. Ale jako Souviselo to s tím, že zrovna vyhořel důl? No, tak jako trošku mohlo, ale prostě ono se to prostě sem tam stane. Jo? Sem tam se to může stát. Když se podíváte na hash rate, což je výkonnost té sítě, tak zase tady, tady žádné vyhoření toho dolů ani moc jako nepoznáte, i když si natáhnu jenom tuhletu, tuhletu krátkou historii. Spíš prostě halus. Na Twitteru jenom taková zajímavost, tady jsem našel na Plan B, to je taky docela, dobrý, taky docela dobrý zdroj na Twitteru, jak se vlastně tvoří ti Bartové obrácení. Oni tady v podstatě taky naznačují, že tohle je teda ten obrácený Bart, tak uvidíme třeba, jo, mě by se to líbilo. A je vidět, oni, oni tady říkají, že to je vlastně specifikum, nebo že je to takový jako hodně specifický, specifická věc pro ty kryptomarkety, nebo hlavně teda pro Bitcoin, že se to jinde moc jako neobjevuje, čím je to způsobený, no samozřejmě asi těma velerybama jo, ale pořád to vypadá líp než graf XRP, když přijde dumpovat Ripple. Ne, sorry, já si z vás nechci dělat srandu, prostě třeba se to zvedne to XRPčko, třeba jo tak pořád je to třetí největší kryptoměna ne, nebo kolikátá, takže prostě zase, zase takový strach bych ho to asi neměl. Se podívám. Jo, třetí největší kryptoměna. Já nechci šířit fat, jo, prostě ne. Jestli jste do toho investovali, věří tomu, tomu, tak proč ne? Já do toho investovat nebudu, ale jako není to tak, že by se XRP prostě propadlo někam mimo první stovku, jo, je to pořád třetí největší kryptoměna. Prostě investujte si do čeho chcete. Jo, tohle je taky dobrý, no, přímo na, na Bitcoin handlu se objevilo um, oni přesdíleli Bloomberg Markets, nebo respektive Bloomberg zase sdílel vyjádření šéfa New Yorkského Fedu. We want to get monetary policy position to keep My chceme mít monetární politiku tak, aby jsme udrželi ekonomický růst při udržitelné rychlosti. Jo, oni to vždycky tak jako pěkně řeknou, že to vypadá tak líbivě, lidi tomu moc nerozumí a říkají si, jo, jo, oni chcou udržet ekonomický růst tím nastavením té, jako, té, té politiky monetární. Tady je krásný překlad z, Bitcoin, z bitcoinového jako, účtu a natiskneme tolik peněz, kolik je potřeba, aby jsme umožnili tomu vlaku plnýmu masné šťávy, jet jako dál, a aspoň co u, toho, co u toho budeme, jak kdyby my. Gravy train, no sorry, prostě já nevím, zase to mám přeložit. Gravy je taková ta omáčka, nebo výpek, jo. Gravy je v podstatě výpek. Tak vlak výpeku, já nevím, no prostě. Každopádně, oni tím chtějí říct, uh, ano, budeme tisknout peníze, aby to jelo dál, protože rozhodně nechceme být ti, kteří to prostě položí, jo. Vemte si... Hm. Na ty lidi z toho Fedu je samozřejmě taky tlak, aby to jak kdyby jelo. On totiž žádná ta politická struktura, žádná ta vláda nechce, aby za jejich vlády se to nějak podělalo. Jo? No to, představte si, že by Trumpovi se stalo, že by se to jako sesypalo za, za jeho vládnutí, to by byl samozřejmě průsled jak mraky. Čili oni, aby to nějak stabilizovali nebo aby to jelo dál, no tak prostě do toho musí pouštět další peníze. Kvůli tomu to jede, kvůli tomu to funguje. Udělám na to taky úterní formát, úterní video, kde se tomu chci jak kdyby věnovat trošku díl. Už jsem vymyslel i, jak to udělám. Ale jako proto to jede. Jo? Já, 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 nechci být šířitel nějaké konspirační teorie, ale celý ten monetární systém momentárně funguje tak, že se do něho vždycky jako píchnou peníze a on za chvilku jede. A nikdo nechce, aby se to jako zřítilo. A když se to zřítí, prostě nikdo neví. No, abych končil nějak pozitivně, tak Anthony Pompliano tady píše, Bitcoin byl spuštěn v roce 2009, 10 let na to dosáhl vlastně tržní kapitalizace přes 200 miliard, Teď se americká vláda baví o tom, že by tokenizovala vlastně svou fiat měnu jako odpověď na Bitcoin. A, a pár let na to se možná dočkáme toho, že by adoptovali Bitcoin jako svou národní měnu. Trpělivost. Tak jo, přátelé, trpělivosti bych to taky dneska uzavřel. Mějte se hezky. Ahoj.